jste pangle na tingle-tangle, protože Jonáš, Jonáš už je tu. Bez vám horu, bez vadných chorů a prvotřídních kubledů. Má poklona, hluboká poklona, hlásí se vám Još Litr, hlasatel Šlitr se vám hlásí. Otvírám zcela neobvykle jeho Grejmotangl, abych vás potěšil kytičkou melodií z různých dílů světa. Jsem tady proto, poněvadž tu suchý není. Já se už díval po studiu, pod stolem, za skříněm, ano, není tady. On bude asi na záchytce. Totiž když není doma, tak bývá vždycky tam. Já myslím určitě, že on bude dneska na záchytce. On totiž už třetí den slaví svůj svátek. Ach, to je trápení s těma primitivama. No, desky tady žádný nevidím. No, ale vlastně na co desky? Já přeci nejsem suchý. Když umím hrát na piano, tak já desky nepotřebuju. Tedy budu vám chvilku hrát k tanci. Tohle vám suchy ještě v Grejmotanglu nikdy neposkytnul. A nazdar chlapče, nazdar chlapče. Ježišmarja. Tak já ti přeju k tomu našemu svátku jako obvykle všecko nejlepší. Hlavně zdraví, jo, hlavně zdraví. Chtěl jsem ti původně jaksi koupit kytičku, ale oni byli sami vovadlí, tak jsem si říkal, to je to snad lepší nic. A co pak si mě přines? No, hochu, já jsem ti přines několik svých starších melodií. Ty no, ti tady teďka přehraju. Hele, já myslím, že to snad ani není zapotřebí, poněvadž to svátek je jednou do roka, tak nač si to bude, takhle to bude krásné osvěžení. La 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 va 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 va. Ti padl prach, to je ode mě přece. Ti padl no slova, prach, to... ale já nespívám slova, všimni. La la la. Ti padl prach, to je ode mě. No slova, melodie, tohle je melodie, co hraješ, to není to podstatný. Přesto ale taková melodie, to si přiznejme, může připomenout člověku, no, sem tam něco. Ta nám teda připomíná. Tohle to zrovna 61. rok, když jsme trávili svátek, pamatuješ tenkrát? To byl malér. V zoo, my jsme trávili svátek v zoo. Čí to byl nápad? To byl nápad. Čí? No co pak? No. Nápad to byl dobrý, já vám to řeknu, jak to bylo. Tak suchý prej pořád. Než jsem jenom lidumil, taky mám rád zvířata. Jestli prej bych mu nemohl k svátku ukázat něco exotického, jako on ty domácí to zná dobře, ale pro nějakou jako takovou zvláštní potvoru, no tak jsem ho vzal do zoologický, tam jsem za něj zaplatil dětský vstupný, tam to totiž berou podle vejšky, tak to prošlo teda docela hladce. No ale pak ho přivedli, je pak to bylo, no. Koho přivedli? Mě přivedli? Ne, ne, slona. No slona, no to ano, to byl totiž to byl jeho nápad, že prý mě k svátku, když mám ten svátek, že mě nechá svést na slonu k svátku. No a ty si říkal, prej žebřík nepotřebuju, já na něj prej vyskočím úplně sám. Tak se vám rozběh, no a pod tím břichem podletěl, to nebylo moc dobrý. No, ale zbyla nám tenkrát z toho krásná písnička, jo, ano, k tomu ano. Slonovi bych ještě chtěl dodat, chudák si to tak bral, že ho potom museli přeložit někam na kraj, do krajský zoologický zahrady, poněvadž už jako nesnes ty nápory v Praze. Na nervy, víte, na nervy byl ten slon z toho. No, ta písnička se jmenovala jak? Máme rádi, máme zvířata. Rádi zvířata. Je to písnička pro děti a chudáci děti ještě ani neslyšeli, tak bychom ji teď mohli střihnout. Máme rádi zvířata, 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 protože jsou chlupatá a mají hebkou srst. Srst, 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 srst. V zoologické zahradě, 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 nehlaďte lva po bradě a ukousne vám prst. Prst, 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 prst. Chyb
Čimbu je ten, kdo lvu skrz tu mříž svou ruku podá. I když máme 10 prstů, každýho je škoda a máme rádi zvířata, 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 protože jsou chlupatá a mají hebkou srst, například ježek. No, tohle nebyla pěkná příhoda, něco jiného. No, to tedy loni, to byl svátek, že jo, aha, tomu říkám svátek. Ten, to ten, se povedlo. To byl něžnější. Ano, zdaleka nebyl tak zoologický jako tamten. Ano, to bylo se Zuzanou, jsme byli u Zuzany, ta koukala, co, když jsme si přišli pro gratulaci. No, byla překvapená. No, a potom ta písnička, co jsme... Jí učili. Jí učili, jak to bylo? Mám paty růžový. Moment, mám paty růžový. Jako ta rezeda. Moment, ty slova byly krásný právě. No, zrovna ty zapomenu, zrovna slova. Mám paty růžový, obočí, ano, už vím, můžeme. A mám paty růžový, obočí do šeda, panenky duhový, tváře jak rezeda. Jsem holka barevná. Jo, počkat, to nebude, stop, stop, to přece nemůžu zpívat. No to ne. Takovouhle písničku, to bude muset jednou střihnout tady ona. Teď mě napadá, že tady nejsme jenom dva Jiříci, že tady máme ještě jednoho. Ano, ano, ještě to jeden. To nás je. Co kdyby jsme ho pozvali sem, sedí tamhle za tím sklem, vypadá tam jako v Aspiku. Jiříku, Jiří Bauer, režisér. Si nám přines. Tak co nám neseš? No, vy jste moc milí, že jste mě sem pozvali, ale já mám jenom jednu kytičku tady. Já jsem netušil, Jirko, že taky přijdeš, takže mám jenom pro Jirku kytku. No, ale jo, ono se to dá rozdělit. Snad... Polož nějak mezi nás, nebo já si vezmu ten květ a Jirka Schlitter si vezme to zelený, on nač rád chroustá. No, takže no, tady to je a uvidíme, kdo to odnese. No, no tak děkujeme moc krát. Děkujeme moc krát a... Prosím moc krát a... Co kdybyste... No, my vždycky s tím svátkem to máme tak nějak komplikovaný, obvykle zapomeneme, jako tenkrát jednou jsme si složili, že jo, v den svátku jsme narychlo si složili, já jsem mu složil text a on mě... Já mu udělal melodii. A ještě ji znáte? Bylo... Cože? Známe, známe. A dáte? To je zase píseň, vymě svátku. Ale když ono to má takový žinantní jméno, to no, svátku, jmenuje se to Sádlo na chleba. No, může to být? No, do rádia, jo? No. Tak jeden. Sádlo na chleba, jo. Sádlo na chleba do vlasu kvítí, víc už netřeba, může se jít. A tam, kam budeme, mít se budeme, a jednou zase báječně, jako prase v žitě má se. Víc už netřeba, může se jít, ba i da reba dovede snít, že život není pes a že nás láká les. A v lese je neděle, chceme zde veselé, na duchu, na těle křát. Poslyšte, kluci, a nemáte vy náhodou svátek nějak moc často? Já mám pocit, no tak, že to je tak my už tady jsme žádnej neměli. Ještě jeden jsme měli, jo? Můžeme ještě no, jeden? No já bych si dal teda. To bylo... Jo, ano, jak on hraje, to bylo v 59. roce. To, jste slavili, to bylo v době této písně. To, je, to byla nejkrásnější píseň no, to divadla je Semafor. Shodou okolností to bylo ode mě i ta muzika, to je zajímavý. No, ale víte, co je zajímavý? Teď mě napadá, hele hochu, že no, se nějak opakujeme. Máme... Tohle je písnička Pramínek vlasů o tom, jak ustřích pramínek vlasů potají, potají slečně. A my teď tady máme jednu funglnovou písničku, kterou vám zaspívám, která vlastně má obdobnou tématiku o ustřížených vlasech. Vidět, že už nemáš nápady. Tak do toho uvidíme, jestli vám docházejí nápady. Posloucháte píseň něco jako Pramínek vlasů z roku 1966. A kam se poděl asi? Kam se poděl asi? Ten tvůj zlatej cop. Ten tvůj zlatej cop. Máš teď krátký vlasy? Máš teď krátký vlasy? Já jsem z toho trop. Jo, já jsem z toho trop. Počkám já si, jak se říká, na Barbara kadeřníka.
za salonem krásy, za salonem krásy, nalezne svůj hrob. Já s tím darebákem, jo, já s tím darebákem, hotov budu hned, hotov budu hned, zabiju ho prakem, zabiju ho prakem, dřív než řekne pět, dřív než řekne pět, je. Chystej kufry, zaplať bytnou, dělej, dělej, než mě chytnou, odjedu pryč vlakem a nevrátím se zpět. A tak dále. To má mnoho slok. To má mnoho slok, ale ty budu zpívat až na, ve svém programu, který budete mít možnost vidět na podzim v Pražském divadle Semafor. To bude funus. No já myslím, že já bych se měl vrátit zase do té své kukaně, které já jsem vám pogratuloval, já jsem svoje řekl, tam mě to svědčí líp, ale kdybyste teda ještě aspoň 5 minut se vrátili k nějakému ze svých svátků, to bych bral teda, to by byl pro mě dáreček. No tak dobře, my jsme přece jenom ještě nějaký ten svátek měli, že jo? No, jaký to Bludiště. Ano, v roce 60 nějak to bylo, no. Jsme si šli o svátku zabloudit. Na Petřín do Bludiště. To byl taky nápad. To byl nápad. No furt to bylo lepší než ty tvoje lodičky, prý, aby jsme šli na lodičky. Já jsem ho potom přemluvil na Bludiště, poněvadž přeci jenom neplavec. A tam jsme vám bloudili, já bych měl předeslat, jaký máme asi orientační smysly. Nás, když postavíte před jedno zrcadlo, tak zabloudíme, protože nevíme, jestli máme jít dopředu nebo dozadu. A teď najednou jsme v zrcadlovém Bludišti, kde je těch zrcadel. Já nevím, 16 nebo 200 nebo kolik. Ale nakonec jsme přece jenom došli k takovým těm zakřiveným. To jsme vybloudili. Jsme dobloudili k zakřiveným. Tam jsme se jako zasmáli. Ježího Šlitra nemohl odtrhnout, on tam pořád stal u takového toho, co rozšiřuje, potom zase co prodlužuje a byl prostě ohromně se smál a najednou dostal hysterický záchvat smíchu, říkal, pojď se podívat, esranda, hele, tohle jak zkresluje. Stál před docela normálním zrcadlem a díval se na svou skutečnou podobu. A ty zase biješ kocoura. Prosím tě, pojď sem. Řekni, jak to je s tím kocourem. Teď to tady řekni, ty vždycky něco plácneš do rádia, potom mě to strpčuje život. Mě, v každém druhém dopise mě lidi vytýkají, že trápím zvířata. No, tak já vám to teda řeknu. Tak on má doma kocoura a on ho bije. Ovšem, on ho bije jenom, když nemá nápady. A takže ho nebiju vlastně. Poněvadž nemá pořád nápady, tak ho neustále bije. A já už s takovýma lidma nechci mít nic společného, já jdu pryč. Tak, ale pěkný koberec tady máte, pěkný takovej, jako vzorečkovaný, že jo? Ani není moc prošlapaný. Já ti dám koberec, se mně zdá, já ti dám koberec. Vážně? Jako k svátku, jo? No tak ti moc krát děkuju, tak a zase brnkněte. Hele, tak ahoj, jo? Ahoj, zítra už nechoď. K nám, my nevaříme. Zajdi si k šuterům, já ti to tam potom přijdu v pondělí zaplatit.